určitě se moc těším, protože to jsou vlastně jakoby nejtradičnější závody tady u nás a myslím, že tenhle závod je nejenom jakoby známý mezi veslařama, ale i mezi širokou veřejností, protože už je to vlastně tradiční závod, takže když se řekne primátorky, tak určitě každý si to spojí s veslováním. Tak moje první primátorky, v podstatě to bylo, když jsem 2 měsíce veslovala na skifu, takže když jsem přijela, tak jsem měla trošičku problém s orientací. Dokonce během závodu došlo i ke střetu s druhou závodnicí. Takže pro mě to byl hezký zážitek. Co se týče té samotné trati, měla jsem problém s orientací se zatáčkou. Nejsou tam vybojkovaný dráha, takže jakoby tady v tomhle smyslu to bylo pro mě jakoby něco nového. Tak teď už veslu 10 let, tak už jsem jakoby zkušenější vodost a jelikož trénuji v Praze, tak v podstatě jakoby tu Vltavu trošku znám. Jako v podstatě si myslím, že se dokážu dobře orientovat. Tak ono je to jakoby atypicky jako vším, si myslím. Je to ta vlastně ta zatáčka, že člověk se jakoby trošičku na tom skifu musí zorientovat, protože nejdeme pospátku, takže člověk jakoby musí mít trošku představu o tom prostoru. A samozřejmě taky ten závěr, kdy se, jak se říká, že tam jsou jakoby velký vlny, které se odráží. Že na té malé disciplině je to takový nepříjemný. Tak letos pojedu jenom skifa, takže doufám, že jakoby obhájím. Tak určitě jsem zvědavá v podstatě, jak jsou na tom soupeřky, jak jsou na tom já. Ten začátek sezóny je vždycky takový jakoby trošičku pro mě nejistý, protože člověk jako neví, na čem je a to vlastně až na tom prvním závodě si otestuje jakoby svoje schopnosti a svoji výkonnost. Tak jako ta sezona je určitě celkově jakoby delší. V podstatě jako třeba co se týče jakoby mojí přípravy, tak já jsem měla jakoby přes zimu zranění, takže jsem jakoby v podstatě nedobrovolně i začala jakoby později. To si myslím, že jakoby díky tomu, že to je až na konci října, to mistrovství světa, že to nemusí jako mít tolik takový velký vliv.